krásný letní podvečer, dámy a pánové, vzácní hosté. Vítám vás na závěrečném koncertě letošních Mozartových dětí. Tento koncert se již po třetí odehrává ve zcela unikátní podobě společného koncertu Filharmonie Brno a mladých Mozartů, čili největších hudebních talentů ze základních uměleckých škol z celé Moravy. Dnešní program bude kombinací klasického symfonického repertoáru a našeho letošního hosta, Hradišťanu Jiřího Pavlici, takže se máte opravdu na co těšit. Festival Mozartových dětí podporuje město Brno, proto mezi námi ráda vítám předsedkyni Komise pro kulturu Rady města Brna, paní Karlu Hofmanovou, kterou poprosím o pár slov. I ode mě dobré odpoledne zde v tomto krásném sále Janačkova divadla. Vítám vás tu jménem primátora města Brna, ale také jménem svým. A chtěla bych říct něco sama za sebe. Jako dvojnásobná matka a babička vím moc dobře, co to znamená udržet malé, neposedné, zvědavé, zvídavé dítě u nástroje a chtít po něm, aby zvládlo technické finesy. A ještě daleko obtížnější je naučit ho vnímat emoci hudby, vnímat a předávat. A kolik to stojí úsilí a kolik to stojí někdy i přemáhání. A proto obdivuji všechny rodiče, kteří tu teď sedí. Rodiče dětí, kteří se dostali až tak daleko ve svém umění, že mohou hrát s jedním z nejlepších českých, a troufám si říct i evropských orchestrů, což je naše Brněnská filharmonie. A děkuji i Brněnské filharmonii za to, že těmto dětem tuto možnost dává. Je to úžasná motivace. Tak ať to všem dětem vydrží a předávejte tohle žezlo dál. Muzika je krásná věc. Hezký večer. Já děkuji paní předsedkyni za osobní slova, milá, a jelikož Festival Mozartovy děti dlouhodobě podporuje také Jihomoravský kraj, srdečně mezi námi vítám prvního náměstka hejtmana, pana Stanislava Juránka, kterého poprosím o to tež. Jsem rád, že mikrofon funguje a že vás můžu všechny pozdravit. Jsem rád, že můžu pozdravit vás, kteří jste v hledišti, že můžu pozdravit Filharmonii, a moc se těším na naše žáky základních uměleckých škol. Víte, když jsem před lety přišel Mozart, tak vlastně položil základ k tomu, že máme nejlepší hudební školství na světě, protože my jsme se rozhodli, že budeme na našich základních uměleckých školách a pak na těch dalších vychovávat další Mozarty. Můžete se přesvědčit, že se nám to podařilo a já se těším na dnešní krásný večer. Já děkuji moc panu náměstkovi a závěrečné slovo už patří řediteli základní umělecké školy Smetanova v Brně, panu Petru Karasovi, který je hybnou duší projektu Mozartovy děti. Dámy a pánové, vážení přátelé, všichni, kteří milujete hudbu a vůbec umění, jsem šťastný, že Janáčkovo divadlo je téměř vyprodané a jsem šťastný, že tento projekt, který uzrál před třemi lety, to znamená spojení filharmoniků a mladých Mozartů, má takovouto popularizaci a má takovouto odezvu. Já bych jenom si troufal říct trošičku, že když jsem to před třemi lety nastínil, nebo před čtyřmi lety, tak všichni řekli, že jsem se zbláznil, ale já si myslím, že jsem se nezbláznil, protože ten otisk v té dětské, studentské duši je na celý život. Takže dosti slov a já vám přeji nádherný, krásný zážitek. Děkuji vám.
Atvěž na filozofa k ním, atvěž na filozofa k ním.
neboť on dobře ví, že co je bez chvění, to není pevné. Ale co já? Ale co já? Ale co já? Poslední list se třese na platanu, neboť on dobře ví, že co je bez chvění, to není pevné. List nemusí tě, Bože, prosit o nic. Dal si mu růst a on to nepokazil. Ale co já? Ale co já? Dětem zima, bývá nám ticho, jako dětem zima. Tak dávno není kdy, vyploupáme se na jindy a dlouho budeme se ještě vymlouvat, jak dlouho budeme se ještě vymlouvat. Tvoje vina vykloučená, zvonovina, moje vina, tvoje vina vykloučená, zvonovina. A starý strach z chlupu lína, včeličkám je zima, zima. A starý strach z chlupu lína, včeličkám je zima, zima. Tvoje vina včeličkám je zima, zima. Vykloučená, zvonovina, včeličkám je zima, zima. Thank you.
nemusel bych kázat, kéž nebylo by kéž, a byla jenom růže a vůbec nikdy lež. Kéž nemusel bych kázat, kéž nebylo by kéž, a byla jenom růže a vůbec nikdy lež. Moje vina, tvoje vina, včeliška, je zima, zima vykořená, zvonno vina včeliška. Chceš kamenovat, buď jako kámen v srdci svém. A ty jenž nechceš kamenovat, buď jako kámen v srdci svém. Tak milosrdný, tak milosrdný, ještě nikdy, nikdy nehodil kámen kamenem. Ještě nikdy, nikdy nehodil kámen kamenem. Moje vina včelička, je zima, zima vytlučená, zvonno vina včelička. Třese na platanu. Poslední list se třese na platanu. Neboť on dobře ví, že co je bez chvění, to není pevné. List nemusí tě, Bože, prosit o nic. Dal si mu růst a on to nepokazil. Ale co já? Co já, ale co já. Dovolte, abychom vás přivítali ve druhé polovině našeho dnešního setkání. Vyslechli jste první dialog mezi Filharmonií Brno a Hradišťanem a žáky či studenty základních uměleckých škol. Ostatně nenáhodou, protože podtitul našeho dnešního setkání zní Hudební rozmluvy. Tak tedy dovolte, abychom vás v té následující části provedli nejrůznějšími dialogy, ať už mezi žánry, či dialogy na různá témata, ale především tím nejpodstatnějším a nejdůležitějším dialogem dnešního večera je dialog mezi generacemi. Vy to dobře vidíte, vy to vidíte možná lépe než my, že je to jedinečná příležitost pro mladé začínající hudebníky si zahrát s těmi staršími, zralými, zkušenými, a učit se od nich. A stejně tak je to jedinečná příležitost pro ty zkušenější předávat své umění těm mladým. Tolik úvodem a teď už držte nám všem palce, ať se dialogy vydaří, protože když se to vydaří, to je pak radost a to se nám, muzikantům, vznáší svět. A i ta následující písnička se jmenuje Svět se mi vznášel.
vstal jsem a svět se mi vznášel. Mě vždycky balónek spoutí, všude se splétala radost, košíky z pružného proutí. A tak jsem tančil a zpíval po celý boží ten. A když jsem v kovárně koval, cintalo železo smíchem. Pane nás těšila voda, tančil jsem tam čísla sobě. Pane nás těšila voda, tančil jsem tam čísla sobě. Zázraky dějí, železo vzdychalo v čivkách, ty dva si náhodně rozumějí. A tak jsem tančil a zpíval po celý boží den. Ona se kovárnou smála, večer pak přinesla chleba, ovoce, vodu a půdí. Tančil jsem, tančil se v sobě, ovoce, vodu a půdí. Tančil se s tobě. Při její mladinké kráse stalo se, co je tak snadné. Přišla a odešla zase, už důlek v posteli chladné. A já dál tančím a zpívám po celý boží den. Vždyť jestli půjde za skolem, jistě jí zastaví radost. Smutek je návod přivázný, pojďte si zatančit s ohně. Smutek je návod přivázný, pojďte si zatančit s ohně. Tomáš Strmíska, Základní umělecká škola Františka Jirka Brno. Tak to byl dialog, dalo by se říct, tak trošku mezi žánry. A pojďme k dalšímu dialogu, bych řekl, cestou ke kořenům naší kultury. Uslyšíte tanec na motivy jiného tance, který možná poznáte, onem moravský od země. Thank you.
cymbál hrál Martin Marholt, Základní umělecká škola Smetanova, Brno. A nyní dovolte, abychom se uprostřed léta, kdy se blíží letní slunovrat, nejkratší noc v roce, nejdelší den, a tato noc je opředena nejrůznějšími symboly, pověrami, významy. A tak si dopřejme si svatojanské zaříkání. Je to taková řeč květin v podání dívčí části sboru Gaudeamus Brna. Thank you.
A nyní se dostáváme k dialogu hudby vážné a lidové. Já bych tímto, budou tady malé přesuny, vidíte, že to není jednoduché, přivítal cimbálovou muziku Základní umělecké školy Smetanova Brno. S primáši Pavel Popelka, Jakub Jelínek. A snad dovolte takovou informaci, tady ten dialog hudby vážné lidové, já myslím, že snem každého autora z oblasti vážné hudby je, aby mnohé z toho lidem zůstalo po generace. Vítězslavu Novákovi se to podařilo, on totiž zkomponoval ve slovácké světě v části u muziky téma, které se stalo lidem tak blízkým, že si ji otextovali a dnes se zpívá jako lidová píseň. A to v několika variantách. My vám zaspíváme takovou tu z moravskoslovenského pomezí, ale předtím dovolte velká výzva pro filharmoniky. My si budeme tak trošku na úvod improvizovat. A víte, že v 80 lidech to není nic lehkého, snadného. Tak dovolte improvizační introdukci. A, no a pak uvidíte a uslyšíte. Běžte si, koženky, domů za mým, žena bude.
Pro harmonie, cymbálová muzika Žuš Smetanová, solo na klarinet Radek Kula, na cymbál Martin Marhol. Ale pojďme v našich dialozích pokračovat na téma veskrze letní, a to v písni Krátký popis léta. Moc děkujeme, já vám teď nechci podsouvat žádnou myšlenku, ale jestli je vám alespoň částečně tak horko jako nám, tak je vám hodně horko, a proto i naše setkání se skrze tyto písně o létu blíží k závěru, a to písní s jakýmsi symbolickým názvem Čas, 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 všem nám měří čas. Haleluja. Thank you.
říct o lásku, co bolí. Měří nám čas, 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 čas. Všechno pod taktovkou. Velké díky a velký obdiv, to je strašně těžké. Stanislava Břínek. My vám opravdu moc děkujeme a vždycky, když lidi povstanou, velmi nás to těší a zároveň víme, že už jste se zvedli pro to, abyste mohli odejít. Ale já jsem předpokládal, že přijde pan ředitel Karas a prohovoří. Nicméně nepřišel, já toho využiju. Petr Karas. Milí přátelé, teď už jste moji přátelé všichni, protože je tady nádherná atmosféra. Dovolte mi, abych před závěrečnou písní, kterou všichni potřebujeme, protože je to voda, poděkoval především Filharmonii Brno a její paní ředitelce Marii Kučerové. Samozřejmě panu dirigentovi Stanislavu Pařínkovi. V neposlední řadě Jiřímu Pavlicovi a jeho Hradišťanu. A úplně na závěr mladým Mozartům. Oba dva sbory byly úžasné. Díky jim. Ještě jednou obrovský dík
Já budu tady v pozadí, než všichni nastoupí, tak v tom děkování ještě pokračovat, protože přes nebo bez dramaturga Vítka Mikiše a bez Jury Pavlici by to nešlo, nedali bychom to dohromady. Takže obrovský dík. Mladí Mozarti, svižně pokloňte se a běžte ke svým pultům, protože závěrečná píseň, bez které bychom nemohli být, jak jsem už předeslal, Voda. Takže běžte ke svým pultům. A vám všem děkuji. Děkuji. Ano, to byl pan ředitel Petr Karas, který vlídně poslal děti zpět k pultům. Ale sami dobře víte, kdo s dětmi nějakým způsobem pracujete, že ta vlídnost, občas to musí být ta metoda cukroví a biče, to jinak nejde. Ale opravdu jsem rád, že jsme se vlastně ocitli na takovém téměř rodinném setkání, byť v tomto obrovském prostoru Janáčkova divadla. Já myslím, že každý rodič má radost, ať je to chlap jako hora a tváří se, že je z ocele a že vydrží všechno. Rád zatlačí slzu, když vidí na jevišti potomka, kterému se daří, který něco umí. O maminkách ani nemluvím, ty stačí, když je tam uvidí a už samozřejmě rádi si popláčou. To k tomu tak patří a takový je život. A když jsem, ano, už to stihli, tak když jsme se dostali do té osobní roviny, já využiju toho k tomu, k jednomu osobnímu přání. My vám teď zahrajeme píseň Modlitba za vodu. A já bych ji rád, kromě toho, že věnována vám všem, věnoval jedné paní, jedné dámě, která zrovna dnes má 80. narozeniny. A myslím si, že stejně jako vy všichni rodiče můžete mít radost ze svých dětí. Já myslím, že i ona se raduje. Ona totiž je maminkou Petra Karase a je to paní Marie Karasová. Všechno nejlepší. Přivedte koně vraného, jak tma, voda je sutra, voda.
čas na nás vždy stál. Samozřejmě děkujeme, nemám slov a skoro bych si myslel, že nás zkoušíte, jestli ještě něco umíme. Bereme to jako výzvu, ale pak už opravdu. Ještě jednou moc děkujeme a s přáním, ať se zase někdy někde takto setkáme, ať děti vzkvětají a rostou, ať žije naše kultura, ale teď nechci být patetický, úplně normálně, obyčejně lidský, ať se zase někdy takhle živý, zdravý, v dobré náladě setkáme. Mějte se krásně.
je.